Masové vítězství nad Baníkem 2-1, jak utkání hodnotíš? To bylo to utkání dvou rozdílných poločasů. První půli my jsme, myslím, hráli dobře, hráli jsme to, co jsme potřebovali, to, co ten zápas jako nabízel. Baník hrál vlastně hned po druhé minuty v deseti, takže my jsme se snažili držet balon dobře jsme to rozehráli, vedli jsme brzo 1-0, všechno, všechno nám hrálo do karet, drželi jsme balon. Baník jsme do ničeho nepouštěli. Pak jsme přidali druhý gol z penalty, ale pak přišla druhá půle a my jsme, my jsme nějakým způsobem prostě vypnuli, neměli jsme druhý balony. Na baníku vůbec nebylo jako znát, že by hráli v deseti, byli, byli už spousty balonů dřív, dostávali se do šancí. Takže to druhá půle byla z našeho pohledu hodně špatná. Ale je dobře, že jsme ten zápas takhle zvládli a musíme se tady z toho poučit. A musíme to brát jako takovou lekci, že pro příště prostě takhle, takhle, to nepůjde a buďme rádi za to, že jsme to zvládli ten zápas dneska za tři body. Ty jsi střel ten důležitý první gol vlastně těsně po tom vyloučení. Byl to jeden z nejhezčích gólů tvojí kariéry? Tak jelikož už hraju docela dlouho, tak uh, už jsem dal pár hezkých, už jsem jich dál, ale, ale zahřálo mě to na srdíčku, no, že tam takhle zapadlo hezky byl ten gól pro tebe důležitý vlastně z toho pohledu, že jsi vlastně od prvního kola dal svůj druhý, v vozovkách teprve druhý gol v téhle sezóně? Jo, tak jednu chvíli jsem se už na to hodně upínal, že bych ten gol chtěl dát. Teď jsem to trošku, trošku z toho upustil a, a, spadlo to tam, ale jsem, jsem za to jako moc rád, že, že jsem takhle, kor, že jsem pomohl jako tomu týmu tím golem, že, že to nebylo třeba na 4-0 a podobně, ale že nám to i pomohlo do začátku toho utkání, že jsme se nemuseli trápit, že, že by nám třeba nešlo dát gól. Věděl jsi hned, že budeš střílet, protože to nebyla úplně jednoduchá pozice? Jo, hned jsem to nevěděl. My jsme si říkali, že, že v obránci baníku že trošku, trošku couvají. Navíc přede mnou byl stronaty a bavili jsme se, že že když tak máme naznačit a jít do levé nohy, ale teda do pravé jeho nohy, ale tím, že on hodně odsouval, tak, tak mi tam vzniknul prostor na střelu, tak jsem to zkusil a, a, dopadlo to dobře. Po první půli to vypadalo velmi dobře. Co se stalo, že v té druhé to tolik nešlo? On zabořil hodně, hovořil o tom, že jste přestali hrát týmově. Jo, začali jsme, začali jsme být hodně pohodlný. přišlo mně, že, že, jsme se spolíhali, že ten odražený balón uhraje někdo jiný a byla tam malá nabídka. Začali jsme to tahat víc, víc sami na sebe, ale hlavní bylo to, že my jsme nedohrávali ty druhý balony a pak jsme, pak jsme špatně drželi balon. Měli jsme tam spoustu zbytečných ztrát a to baníku hrálo do karet, chodili do breaků a, a hloupí chyby jsme dělali druhou půl už si o tom mluvil, může ten tým posílit to, že ta druhá půlka úplně nebyla podle vašich představ a přesto se dokázalo zvítězit. Když si to pak jako dokážete vysvětlit a přiznat, tak dokážete ten tým posílit? Jo, za mě jednoznačně, protože člověk se nejlíp učí prostě z chyb za mě a my jsme prostě druhou půli udělali spoustu chyb a teď bude důležitý si ty chyby ukázat a poučit se z nich. No. Už ve čtvrtek nás čeká osmi Evropské ligy proti Rangers, tak jak se těšíš na tenhle souboj vlastně dnes proti už dnes titulovaným mistrům Skocka? Tak těším se moc, dostal jsem se, nebo celkově jsme se dostali takhle po druhý za tři roky tady do té fáze a myslím si, že Rangers, že super super pro nás, že jak je to zvučný super, tak i, i si myslím, že je to soupeř, s kterým se dá zase normálně hrát. A, takže to bude pikantní podle mě.